Turista si musí na dovolené připadat jako pilná včelka, když se snaží do programu nacpat všechno. Cizokrajinnou kulturu, památky, exotické pokrmy, jenže i drobnost může jednomu pokazit zážitek. Zvlášť když člověk zapomene léky doma. Teď by bodlo najít nejbližší ordinaci. Jen co cestovatel vyřeší první překážku, hned narazí na další bariéru. Tentokrát jazykovou. Tohle už tak snadné nebude. Nebo ano? To víte, že ano. Každý doktor v Česku může jednoduše využít rozhraní, které spojuje lékaře po celé Evropské unii. Stačí se jen přihlásit do systému Národního kontaktního místa pro elektronické zdravotnictví, kde lékař získá na jedno kliknutí informace o zdravotním stavu pacienta, seznamu zákroků, alergiích a užívaných lécích. A pokud jsou data o zdravotním stavu pacienta od jejich zahraničních kolegů uložena v mezinárodně uznávaném formátu, tak je lékař získá v několika jazycích, včetně češtiny. Zaregistrujte se také na portal.ncph.cz a pomáhejte pacientům efektivně.